Čau, čau lidi. Já mu říkat čau lidi, asi ne, co? Ne, neříkej čau lidi. A mám zdravit nějak? Čus lidi, tady Obsat a dneska jsme si pro vás připravili Ne, hlavně ne. Tak Unikátní rozhovor s vítězem mistrovství České republiky. Zdravíme fanoušky Entropiku, právě se nacházíme v Entropic Officech a já jsem tady Jobset a můj dobrý kámoš a spoluhráč Petr Enigma Balcar. Ahoj. A my si pro vás jdeme připravit takové menší shrnutí, co se stalo v posledním roce, co se stalo hlavně třeba v MČR a co je naše budoucnost, co se týče Hearthstoneu a jak nějaké třeba nové překvapení. Máte se na co těšit. Tak co Péťo, jak se dařilo tuhle sezónu? Co MČR? No, jak už mě tady představil, dařilo se hodně dobře, vyhrál jsem, takže určitě maximální spokojenost. Cesta na MČR byla poměrně dlouhá, nakonec jsem se dostal přes body, takže ne úplně ta nejjednodušší cesta, ale jsem určitě nadmíru spokojen. A jak vlastně se na to MČR dopadl? Řekněš nějaký průběh turnaje? Tak začalo to poměrně dobře, hned první sérii jsem vyhrál, potom teda jsem, jak to bylo, já jsem první sérii prohrál, co? Já jsem si říkal. OK, tak tady bude kat. No, první sérii jsem bohužel teda prohrál, dokonce jsem byl zrovna i na streamu, ale hned potom se mi podařilo 2 série back to back vyhrát a dostal jsem se do další stage, kde jsem právě porazil dokonce tebe a Je to tak, no, bohužel. Začal druhý den a teda v druhém dnu, tak tam jsem zase prohrál proti tvému bratrovi, takže trošičku nějaká pomsta tam byla, ale potom jsem zase porazil Jamexe, dostal jsem se do semifinále a tam už to šlo jako po másle a... Jako vás porazil semifinále, následního finále? V semifinále byl první rybka a tam to bylo teda poměrně hodně close, prohrával jsem 0-2, ale můj Demon Hunter zase zkušeně jako nejlepší balíček z celého turné, proto jsem ho dokonce i banoval, tak dokázal dát ten reverse sweep 3-2, takže... A teda potom už bylo to finále proti Milanovi, tam to bylo zase naopak, tam jsem já vyhrával 2-0, úplně s Priestem, s kterým jsem měl určitě prohrát. Ty série byly poměrně lucky z mojí strany, poměrně unlucky pro Milana, takže byl jsem určitě rád za to, že jsem měl nějaký lead v té sérii. A potom byl vlastně největší challenge a to porazit jeho druida. A to se mi nakonec podařilo teda až v té poslední finálové sérii, takže bylo to hodně napjatý. Vlastně ten poslední zápas, který si prohrál, to si byl docela unfavorite, to bylo druid do Demon Huntera. Zároveň druid to měl trošku jakoby dobrý, a jak si to povedlo teda vyhrát? Myslím si, že jsem byl trošičku unfavorite, ale nebylo to nic hroznýho, jako třeba nějakých 70%, ale nakonec to tam bylo hodně close, protože Milan měl samozřejmě klasicky rampu a zahrál hrozně early Iseru a nakonec teda to dopadlo tak, že Milan se mohl vyléčit, ale rozhodl se jít pro takovou riskantnější play a to bylo dát si Germination a já jsem naštěstí měl ty 2 karty na to, jakou punishnout a vzal jsem si titul. Tak hlavní je, že to dobře dopadlo a ještě jednou velká gratulace. Moc díky. A to bude stačit a je tam ta Germinace. On proto jde a Enigma už se raduje. Enigma se raduje teďka, já to ještě jednou spočítám. Innervate Hero Power nepřichází, přijde Consumečik, lapidárka Hero Power a dámy a pánové, Enigma se stává mistrem České republiky v Hearthstoneu v roce 2020. Je to tak, Enigma a tým Entropic ovládá celé mistrovství České republiky, tohle nemůže misnout, 10 damage tady práskne do fasády, Enigma už leží na posteli, máme tady vítěze mistrovství České republiky ve hře Hearthstone, gratulujeme Enigmovi a týmu Entropic. Tohle byl nádherný souboj, 3-2 nakonec a mistrem České republiky se stává právě Enigma. A co ty Obsade? Jaká byla tvoje MČR sezóna a jaké máš plány do budoucna? MČR sezóna určitě nebyla špatná, nakonec jsem se dostal právě přes Lásko. Na MČR bylo top 16 lidí teda, což pro mě bylo už jako dobrý, protože jsem ten rok spíš hrál ty Masters Toury, ale jako i to, že se mi to podařilo, tak jsem byl extrémně nadšený, že jsem mohl hrát tu největší turnaj u nás. A na MČR jsem teda schytal hned první zápas Jadlu, což je snad i bývalý mistr ČR, možná nejlepší český hráč, to je těžko říct, jestli jo nebo ne. Ale každopádně jsem ho tam dokonce porazil, potom jsem porazil Milana, ale bohužel potom už jsem nastoupil na mě opravdu těžký soupeři, třeba jako tady právě Péťa. A to už na to jsem nestačil a potom mě dorazil Jamex. Každopádně to byla top 8, což pro mě je solidní výsledek a jsem rád aspoň za to.
To určitě. A teda, jaké máš ty plány? Plány, tak příští rok já doufám v ohlášení už těch Masters Tour, protože Blizzard si dává opět jakoby časově jako si dávají docela jako voraz, ale myslím si, že oznámějí to do měsíce snad a právě mám v plánu tryhardit každou Masters Tour a aby se mi tam dařilo co nejvíc, jak to bude. Na první teda jsem dokonce už kvalifikovaný a tak snad to zopáknu i ty další. Tak teď si sem pozveme file, jo. Už jsem tady. Počkej, uděláme jakože transition. Ráda. Ahoj. Ahoj, Fali. No tak já teda tak nic málo povím o mojí sezóně a o mém mčr. Moje mčr bylo teda velmi podobný jako právě Jobsadovo, protože tak jako on jsem vyhrál svoji skupinu, ve které jsme mimochodem byli spolu, což byla úplná klasika letošního roku, že jo. Jsme snad na každém Playzone eventu byli spolu ve skupině a vždycky jsme oba dva postoupili, takže to jako byla velká To je paráda. pravda. Zase jsme jednou zvládli se tam v té skupině ani nepotkat, porazit všechny ostatní, postoupit dál. A doufal jsem, že tak jako ve zbytku roku, kde jsem se vybral úplně všechny druhý místa, co se dali, takže si jako dáme to finále a pak teda jako třeba prohraju s tebou, to by bylo jako hezký. Ale v těch dalších skupinách jsem potkal budoucího toho druhého finalistu a to byl Milan, který mě teda těsně porazil a pak jsem prohrál v nějaký úplně nesmyslně crazy sérii proti Mishozimu, takže tím skončila moje mčr. Ale jako myslím si, že je super výsledek za Entropic, protože jsme měli 3 hráče v top 8 a navíc mistra, takže úplná paráda za mě tahle sezóna hrozně povedená a těším se na tu příští. A co třeba plány třeba do konce roku? Bude se něco hrát? Tak známe ty konce roku, že jo, není to úplně nabitý těma akcema, ale něco málo samozřejmě bude. Mě teda hlavně, co nás zajímá nejvíc, tak čekáme na oznámení Blizzardu o nové sezóně, takže začnou se hrát určitě kvalifikace na další Masters Toury, který očekáváme, že zase se od ledna února budou prostě konat, takže by vlastně už v prosinci měly být kvalifikace nejpozději. Že tohle to je určitě to, na co se těšíme nejvíc. Jinak budou nějaký menší turné, nějaký takový invitational, nějaký ligy, ale ta velká akce začne až zase po novém roce. No, tak momentálně jsme tady na bootcampu a shrnul bys nám to nějak tady, Fáli? Tak určitě, to rád shrnu. Za prvý teda jsem nadšený z těch prostor, co tady vlastně Entropic vymyslel. Naprostá paráda, spousta míst, kde si můžeme takhle tady chillovat. Je tady dokonce několik sekcí, jsme se tady potkali. Hlavně jsme mohli sdílet teda radost z mistrovského titulu z PUBG, takže to jako bylo super. Kluci to zvládli krásně, takže tady byla i taková jako drobná oslava, nějaký ten přípitek. A jinak, co se týče teda bootcampu našeho, budovali jsme tady nějaký stříbrný místo, že jo, nebo druhý místo na tom padoku, co se hrál vlastně přes víkend. A teďka nás čeká ještě TFT turnaj, právě s ohledem na to, že je konec sezóny, tak hledáme i takovýhle jako alternativy a zkusíme teda uhrát nějaký zajímavý výsledky tam. Čeká nás ještě dneska nějaký ten trénink a večer si zkusíme tady tuhle legraci. Moc děkujeme za sledování a pokud se vám tohle video líbilo, tak nám určitě dejte vědět a něco takového můžeme vymyslet znova.